Já jsem slyšel, že fanouškové tím žijou, tím hokejem, a že prostě koukají se na televize a skoro nikdo nepracuje, takže já jsem rád, že jsme jim udělali radost a doufám, že v tom budeme pokračovat. Pozor na Leclerca! Hašek první zázračný zákrok proti Halovi. To byl fantastický zákrok. Tam má našlápnuto Emonti. Tony Emonti a je to gól. Straka, Jágr. Růžička, gól! To je důležitý gól. Tohle by nás mohlo postavit na nohy. Jágr, stále Jágr. Gól! Já jsem tady na ten zápas čekal a nemohl jsem se dočkat. Stále Martin Ručinský, gól! Gól! Martin Ručinský dává třetí gól! Ale jdeme dopředu ve dvou. Růžička s Jágrem na jediného obránce. Co udělá Vláďa Růžička? Není to gól! To je škody, to je škody. Dopita, Beránek, Jágr, Kučera a Svoboda. To je naše pětice. Obrovská šance, gól! Tak to víš, že nemůžu říct, že to bude jednoduchý, bude to velice složitý a Kanada je vynikající mužstvo a já si myslím, že je hodně lepší než Američani, ale musíme hrát stejným stylem, musíme hrát tím naším českým stylem, přihrávka, bruslení a na každý musí být porazitelný, všichni to vědí. Máme se utkání, které zatím nemá jediného úspěšného střelce, Jágr. Beránek! Beránek! Nedal! Oj! Teď Schläger! Gól! Čas 49-46. Takhle pálí guma. Lindros. Shanahan. Ještě šance, skvělé Hašek. Lindros. Pozor, ještě šance, je vyrovnáno. Trevor Linden vyrovnává. Od vítězství nás dělila minuta a 3 vteřiny. Naši se všichni teď chytli na střídačce kolem ramen. Vzývají společně hokejový osud. Flery, brance Hašek. Hašek chytá! A výhoda je na naší straně. První z našich pojede Robert Reichl. Naši se znovu chytají na lavičce, tak aby byli všichni propojeni. Tak Roberte! Gól! Gól! Vedeme 1-0! Si Pašák Alby! Do branky jde znovu Dominik a na ledě už je Raymond Burke. A nedal, přestřelil! Burke přestřelil, stále vedeme 1-0. A na ledě už je Martin Ručinský, startuje proti Rovi a ten kryje. Nevadí, stále po 2 sériích vedeme 1-0. Joe Newondike, Dominik Hašek si výjíždí. Skvěle Dominiku! Až bude někdo Haškovi tesat sochu, tak ho musí vyobrazit v rozkleku. Není možné překonat našeho brankáře v dolních rozích. Pavel Patera toho Roa vůbec nezná. Nedal. Stále je to těsné, po 3. sérii vedeme 1-0. A na ledě Erik Lindros. Hašek neuvěřitelně! Neuvěřitelně! Hokejkou, nebo čím já vím. Ani 4. Kanaďan ho nepřekonal. A teď má všechno v rukou Jaromír Jágr. Pokud dá, tak jsme ve finále. Jardo, je to na tobě. Tyčka! Tyčka! Brandon Shanahan musí dát. Pokud ne, jsme tam. Je to tady! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Dominik chytil! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Dokázali jsme to! Česká republika vítězí nad Kanadou po samostatných nájezdech 2-1. Hašek nepustil ani jeden nájezd. Reichl dává vítězný gól. Bude zírat celá Vídeň, pro zlato si zase přijdem. Češi na ledě, nejlepší jsou na světě. Po roce lva probudíte sny všech Čechů na